Páteční odpoledne jako dělané. Dálnice mířící z Prahy na venkov jsou plné plechových strojů s rodinami, mířícími na chaty, za babičkami či na výlety s přespáním. Do toho autobusy plné migrujících, pracujících či studujících, cestujících. Nejhůře to přitom dopadá na ty, pro které tento spoj není poslední částí cesty. To je zase skvělý den. Už tady v té koloně stojíme 20 minut. Přece nemůžeme stihnout. Já šoho, kdy jsi tady jel poprvý. Každý pátek jsou na dálnici zácpy. Vem si k ním něco si přečti. Ale prosím tě, teď víš, jak to mám. Za jízdy se mi při čtení dělá blbě. A květákovou polívku tady na těch sedačkách fakt mít nechceš. Tak se mobil, konečně máš čas odpovědět všem těm holkám, co ti píšu na seznamce. Ale prosím tě, nedělej si ze mě srandu. Ty jsi nikdy žádnou seznamku neměl. Jinak bys viděl, že extrovertní holky neexistují. Musíš jim napsat první a stejně ti většina ani neodpoví. Tak se sluchátka, něco si poslechni. Víš, že Metrobus Express je i na Spotify? Tak já už jsem se jako všiml, že se zabýváš škodolibostí na lidech, který spěchají. Ale to může mít i jiný souvislosti. Víš, ty totiž v Benešově bydlíš, ale já na rozdíl od tebe přestupu. To znamená, že ten autobus na Mladou Vožici tam na mě asi spíš 30 minut fakt čekat nebude. Takže já budu muset jít 2 hodiny pěšky, jenom kvůli tomu, že tady neumíš zorganizovat dopravu. Ty to tak hrotíš, sluchátka si můžeš vzít na cestu pěšky. No, tak fakt jík za rady. Příště můžeš jít z té Prahy rovnou pěšky. Pánové, pardon, že vás přerušu, můžu vám do toho malinko skočit. O, skvěle, zase někdo chytrý, ty jo. Hele, slyšeli jste už někdy o pražský integrovaný dopravě? No tak ne asi, když s ní jedu. No a co třeba taková infolinka pražské integrované dopravy? Infolinka? To je se nějaká reklama nebo co? Ne, vůbec žádná reklama, normálně telefonní číslo. Tam se dá zavolat, mnohdy s něčím praktickým poraděj a dost často i pomůžou. Právě třeba, když se nestíhá takhle přípoj, tak to prostě zařídí. Zavolej na dispečenka, zařídí to. Jo, pomoc. Ty mi akorát tak řeknou, že jsem měl jet o 2 hodiny dřív. Ale vůbec, pojďte, hej, to se klidně můžeme rovnou na to podívat, můžeme tam zavolat. Dobrý den, infolinka Ropidu, vaše přání? Dobrý den, my teďka jedeme v autobuse 406 z Prahy do Benešova, stojíme už asi 20 minut v zácpě na dálnici a tady pan kolega se bojí, že potom nestihne přestup do Mladý Vožice. Nešlo by s tím prosím něco udělat? Ano, ano, vidím vás tady v systému. Máte zpoždění, taková klasika. Dejte mi chvilku, zjistím u dispečerů situaci. Tak vypadá to dobře. Je to poslední spoj, takže to je oprávněný požadavek. Dispečeři podrží ten autobus, aby na vás Benešově počkal. Výborně, moc vám děkuji, poreferuji kolegovi. Naschledanou. Nemáte zač? Hezkou cestu. Tak, autobus na Mladou Vožici vám pozdrží, dispečeři to zařídí, není to prý vůbec žádný problém. A neděláte si mě srandu? No, však za pár minut zjistíte, že ne. Nemáte zač.